Čau, to bude dalšího videa. Dneska si zahráme Brawl Stars a onlineu jsem si dneska Stewa. Tak jdeme ho pušnout asi na těch 100 polárků nebo 200. Vylepším si ho. Dobré. Dá 10 zase vylepšit, dobré. A ještě mám i tuto novou. Ale jdem Stewa. A můžeme jít na to. Dobré, máme tu docela dobrých souperů. Máme dla sebe Franka, ale Frank je moc daleko od nás. On potom na to hned ničí, potom si zaberu free toto a dobré, máme dla sebe. To nej po mě neutočí, nevím proč. OK, Franka jsem zadal dole. Jsem už top 3, tak dobré, a už poslední jde proti mě a Bibi, tak tu dám na hity pár a je tam. Dobré, další hru dáme. A budu aj vycházet za chvíľku videa cez leto. Chceme samé natáčať videa venku a ani hry na inačích než Brawl Stars, asi Fortnite napríklad a takové hry. Dobré, primo je. Dobré. Dobré, mám už 6 power. A čo tu máme, dobré. Z tých mojich nejvíc oblíbených skinů, ale tak to je další výhra. Dává pěkný damage, nechci říkat, ale tak ta hra to chápu, to těžká je, má pěkný damage. Já jsem si mohl vybrat Taru nebo tak, ale vybral jsem si Mortisa, lebo Mortisa jsem v životě neměl. Když jsem hrával Brawl Stars, měl jsem legendárky, jsem chcel, Taru jsem měl takovéto, ale včelu moc nechci včelu získat takovýchto na blízko. Například to je El Primo a tak dalej, Edgar. Dobré, tak to už vítězný on. OK, další výhra. Nevím, kolik všeho jsme vyhráli her, ale to už je asi jedno. Nejen Mike, děkujem ti, že jsi mi tu dal dole. Že ti já za tebe oplatím se. Nevím, či to funguje. Nefunguje, škoda. Nebo kdyby to fungovalo, tak bych jsem byl strašně rád.
Dobré. Dneska se mi to jaksi daří. Zatát, nechci to zase prekliknout. Ale tak zatát, to je v pohodě. Tik, tak. Tu tik, dobré. Mám už 9. Nevím, kdo zbývá, že tady to je. A snad to je Frank. Lebo Frank je nejtěžší, ale je to Bo, tak to chápu, to je lehunké. Opa, dobré, šup. A spravíme. Koukneme se, kolik máme pohárků už. Tak máme 60 iba. Ještě 4 hry a budeme mít 100. Potom můžeme zkusit ještě 2 hry s tou novou možná, nevím, jak to bude časově, stíhat budu. Ta mi nevyšla táto hra. Ale tak. Minus 1 pohárek, v pohodě. Dobré. Toto máme, jedného, dále. Mara už nedostaneme, že si nepárek, iba 0, iba, ale to je jedno. Vču by se... Poslední jeden. Dobré, výhra, jdu do lobby. A ok, máme tu Star Drop 1, tak můžu se ho hned otevřít. Super. A super. Dobré, mám tu ten Secret, to je hacker, Star Drop. Rare. Super. Epic. Nevadí. Dobré. Už nás bývá iba, že 17 trofej do 800 a potom se půjdeme dostat do 1000, tak na 1000 se nejvíc těším, to budeme nově, už můžeme hrát ranket potom, ale včera ještě nemůžeme. Dobré, tuto jsem dostal, Macy, tak zkusím si už čur, vylepším si ho trochu. Dobré, nedal jsem si ho. Dobré, to si koupím. Gadgetu. Tak, já nevím, zkusit ji hrát. V životě jsem ho neměl, prvýkrát v životě ji hrám a prostě uvidím.
Táto má divné. Divný má ten ovládání, to teda moc nemusím, ale nevadí, zkusím ju. Ček pro zkoušku, co se dá všecko radšik, ne? A velké ty strely, tak já skoro mám rád, tak Edgara, větší strele. Dobré, toto už je. Ukaž teď něco. Zkusím to prý. Ne, ukaž. Jaký danič. To je dopomen 2. Abych cool automaticky prohrála. Ale ona to vyhrála, nevadí, ale škoda, tak toto trochu pokazil. Už mi zbývají poslední 9 pohárků do těch 900, tuším, nebo jsem to neviděl, už si nepamatám. A určitě to bude těžké. Nepoznám, ten je prýka ten Francias, nějaký člověk. Já nevím. Tento vedle mě, co je Francias, tak ten má jaksi divný skin, že jsem neviděl. OK, ale dal jsem. Umal se to, proč? Ne. Tak ukaž, není to někdo. Přesto. Tak tu je jaksi velký fajtík. Bum, ano. El Primo, tuším. Když dobře pamatám El Primo. No, dává pěkný damage. El Primo, sorry, ale už tam musí být. Ale tam výhra. 800, dobré. OK, můžeme si vybrat včel Brawlera. Rérkového. No super rare, no. A rozmýšlám, nevím kterého si zabrat, ale Gasa moc nemusím, ani Jackie. 8 bité pohodě, Karl, no, moc ne. Tick též moc ne. Penny moc též ne a Daryl je pohodě. Mám mezi dvoma, ale já si zabudu asi Daryla. Daryl je pro mě takové lepší rozhodnutí. Šape je toto. Shine ale je na 11. Kokos mám na 9 iba. Může být na ní Hypercharge. To je story, furt tady mám. Skiny jsou tu v shopě, dobré. A na to nemám, bo já jsem koupil pečku tady. Mortiasa. Já jsem možná, že to víme i Taru nebo Jean, ale já mám rád Mortisa. Mortis je v pohodě, skin a zkusím ještě jednu hru s ním. Ne. OK, ten je dole. Bonnie, ahoj.
Boom. Potem. Boom. Mortis. Aj Mortisko. Poznám ťa. Veľká strela, dobre, vyhraj to tam, dobre. A toto je pro toto video všetko. Rád by som povedal, že nech kliknete na ten odber aj na zvoneček a čau.